Dobrý den, vážení diváci. Se mnou tady dneska sedí Jakub Soldán, hráč BK Pardubice a také čerstvý debutant v dresu národního týmu do 18 let. Kubo, včera jsme hráli s výběrem Austrálie, za který hrál taky Roko Zikarsky, který je top draft prospekt pro rok 2025. Tak prosím tě, chtěl bych se zeptat, jaký to bylo hrát v podstatě proti takovému hráči na takový úrovni? Tak určitě bylo těžké hrát proti tak vysokému hráči a snažili jsme se ho prostě bránit v více lidech, ale stejně to moc nešlo ho ubránit. Bylo vidět, že jakoby skoro ze začátku, ty jsi ho měl na starost, bylo vidět, že ze začátku utkání si měl problémy, ale naopak potom v druhé polovině on měl problémy s tebou. Bylo vidět, že už se tě ho dařilo ubránit. Tak čím to bylo? Co se jakoby změnilo od toho prvního poločasu, kdy jsi měl problémy a v tom druhém poločase už zase naopak bylo vidět, že je nervózní a že má problém on s tebou? No tak první poločas, tak jsem ho nechal hodně hrát v bedně a celkově s týmem jsme ho moc nebránili. A druhý poločas už jsme se na něj víc pomáhali a hodně jsem ho bumpoval z bedny a nenechal jsem mu nic jednoduše. Super, super. A ještě se tě zeptám na závěr. Máš zatím zkušenosti jenom z extraligy U19 a z první ligy v České republice. Jaký je rozdíl hlavní mezi Českou ligou a právě takovýmhle turnajem na světové úrovni? Tak určitě basket je rychlejší a více střelí trojky a celkově prostě v útoku těžší dát koš a ubránit proti hráče. Kubo, děkuju moc, tak ať se nám daří do dalších zápasů.